dnešní ráno přicházíme k tobě. Ty jsi slávy král a ty jsi mocný Bůh. Ty jsi ten, který sedíš na trůnu. A my ti děkujeme za to, že dnes je den spasení. My ti děkujeme za to, že dnes máš připravenou pomoc pro každého z nás. My ti děkujeme, že dnes chceš mluvit do života každého jednoho z nás. My tě chválíme a vyvyšujeme tě a ctíme tě jako Boha, protože tobě patří veškerá chvála, čest i sláva. Amen. Pojďme dát velký potlesk Ježíši. Sláva Bohu. Dobré ráno, vítejte. Než se posadíme, můžete přivítat někoho a říct, otevři dnes své srdce, protože Bůh k tobě chce mluvit. A podíváme se společně na úvodní video. Dobré ráno, ještě jednou vítejte, vy, kteří jste tady, vy, kteří se následujete na online církvi. Vítejte. Minule jsme začali novou sérii, ve které mluvíme o rozdílu mezi náboženstvím a skutečným vztahem. A minule jsme mluvili víc o tom náboženství, o tom, že náboženství je následování nějakých pravidel, že to je litera, která je mrtvá, která prostě vede ne k životu, ale je to zákonnictví, které zotročuje náš život, a naproti tomu Bůh má pro nás vztah, je to vztah lásky, který nám chce dát, který chce, aby jsme žili, a je to následování Ducha Svatého, je to následování té litery, kterou on zapsal do našeho srdce, a v tomhle je veliký rozdíl. Řekli jsme taky, že náboženství není zaměřeno tolik na to, aby pomáhalo lidem, ale spíš, když jsme v náboženství, tak zaměřujeme vše na sebe, na člověka, na nějaký výkon, na pravidla tohle, když udělám, tak si získám Boha, ale Boha už si nemusíš získat, protože on se rozhodl, že tě bude milovat, on se rozhodl, že to je jeho láska, bylo to jeho rozhodnutí na prvním místě a ty to nezměníš. Bůh už tě nebude milovat víc, on tě prostě miluje tou největší láskou, jak je to možný. A to je osvobozující, protože žádná pravidla, žádná snaha, tvoje snaha nezmění Boha. A to je něco nádherného. A dneska budeme pokračovat dál a budeme mluvit o dalším znaku náboženství. A další jeden z takových hlavních znaků náboženství je, že náboženství se vyhýbá zodpovědnosti a náboženství utíká od těžkosti. A my všichni prožíváme těžkosti v našem životě, přichází to do našeho života, tomu se prostě nevyhneme, protože žijeme na téhle zemi. Ale většinou my bychom byli rádi a modlíme se a chceme, aby Bůh udělal pro nás vždycky takový zázrak. Aby se nám všechny těžkosti pokud možno vyhly, aby Bůh nás ze všeho vytrhl, ze všeho nás vysvobodil a aby prostě náš život byl takovou procházkou růžovým sadem, ale my víme, že to tak není. A Bůh má připravený trochu jiný plán pro nás. Někdy, když se modlíme takhle, tak Bůh nás vytrhne. Už jsme to všichni zažili a byli jsme z toho rádi. Bůh nás vytrhne z těch těžkých okolností a z těch věcí, ale někdy Bůh připravil jiný plán. Někdy chce, aby jsme prošli skrz ty věci. A to není jednoduchý pro nás, ale Bůh chce, aby jsme prošli skrz ty věci, abychom získali novou zkušenost, aby jsme získali nové vítězství. A proč je to tak důležité? Protože pokud získáme takovouhle zkušenost, získáme nové vítězství, naše víra bude silnější a taky my budeme moct pomoct dalším lidem, kteří budou procházet možná podobnými těžkostmi jako my. Takže Bůh to chce dělat, ale je to tak, že Bůh má věci pro nás. Mnohokrát je to tak. Bůh má mnoho věcí pro nás, ale Bůh chce taky mnoho věcí udělat skrze nás. A proto nás Bůh někdy nechává projít skrz ty těžké věci a dává nám zaslíbení, že to zvládneme, že je společně s námi, tím budeme dneska procházet, protože chce, aby jsme měli novou zkušenost, nové vítězství, aby naše víra byla silnější a protože nás chce použít. Mimochodem, my se taky nejenom modlíme, Bože, ať nás minou všechny těžkosti a problémy, ale taky se modlíme někdy, Bože, použij mě. A Bůh tě chce použít tak, že nejdřív musíš získat nějaké zkušenosti, aby tvoje služba mohla pomoct druhým lidem.
Jestli lidem budeš říkat prostě, jo, tohle a tamhle, co bys měl dělat, tohle a tohle, tohle, tak oni se ti zeptají, a co ty jsi z toho prožil? No nic, ale Bůh říká tohle a tamto a tohle. Lidé ti nebudou věřit, ale pokud zažiješ něco, možná těžkého ve svém životě, a projdeš tím vítězně a budeš moct svědčit o tom, že se zdržel Boha, že Bůh ti pomohl, tak když potom mluvíš s tím člověkem, tak on ti naslouchá. A přináší to víru do jeho života, protože řekne, jestli on mohl tímhle s tím projít, já můžu taky. Jestli Bůh mohl pomoct tomuhle člověku, může pomoct i mně. Takže Bůh má pro každého z nás veliké věci, ale a my musíme dělat nejdřív ty věci, které Bůh nám řekl. Musíme být věrní v malých věcech. A věřím tomu, že když budeme věrní v malých věcech, budeme dělat to, co Bůh nás povolal dělat, potom Bůh nám může dát to, co říká, že nám může dát. Ty velké zaslíbení, které máme. A věřím, že všichni jsme na stejné startovací čáře. Někdy si myslíme, o, tenhle měl štěstí a tohle a tamto a tenhle měl jiné podmínky a kdybych já měl tohle lepší a tamto. Ne, ne, Bůh není přijímačem osob. Bůh miluje každého jednoho z nás a Bůh má nádherné věci pro nás. Já když jsem přemýšlel nad tím, o čem dneska budu mluvit, tak jsem přemýšlel v souvislosti s tím, o čem budu mluvit nad svým životem. A víte, já jsem vyrůstal prostě v nevěřící rodině a Boha jsem neznal, nevěděl jsem vůbec nic a snažil jsem si tu lásku, která mi trochu chyběla, vydobit takovým zvláštním způsobem, tak jak to někdy děti dělají, prostě jsem zlobil, upoutával jsem na sebe pozornost, když byla příležitost, kdokoliv mě navedl k čemukoliv, abych prostě něco špatného udělal, tak já jsem měl kuráž to prostě udělat a pak prostě, sice jsem měl poznámek hodně v žákovský, ale kamarádi prostě si mysleli, že jsem borec a to se mi líbilo, to mi imponovalo a tak dále. A pak jsem studoval na umělecké škole, říkali, že jsem měl nějaký talent a jestli jsem nějaký měl, tak od 16 let jsem ho upil, jsem prostě ten alkohol ho vymil z mýho života tak trochu a ten život pokračoval dál a dál. A pamatuju si, že jeden profesor, všichni, když se dělo něco špatného na škole, tak mi volali, ať jsem to věděli, že jsem to udělal nebo ne, hned mi volali prostě do ředitelny, a protože když nemohli najít viníka, tak si byli jistí, tak určitě to bude Vaněk. A tak to šlo s mým životem a nebylo to prostě jednoduché, rodiče už nevěděli, co se mnou a tak dále a bylo to hrozně těžké. A pro mě ne, ale já, prostě můj život, nevypadalo to, že bych něco mohl udělat nebo něco. A byl jeden profesor, který vždycky odcházel ze školy, když mě viděl, a říkal, Vaněk, z tebe jednou něco bude. A to bylo, on nebyl věřící, ale Bůh si někdy může použít tyhle ty lidi a můžu vám říct, tohle zůstávalo v mém srdci. Všichni mi nadávali, všichni mi odsuzovali, všichni říkali, jak budu mít hroznou budoucnost, pokud se nezměním. A tenhle se na mě vždycky podíval a říkal, Vaněk, z tebe jednou něco bude. A to mi dávalo takovou naději. A samozřejmě potom mě Bůh zachránil, já jsem se dozvěděl o Kristu, jeho lásce ke mně, vydal jsem mu svůj život, byl jsem zachráněn, šel jsem na biblickou školu a pak jsem přišel nadšený, dělal jsem všechno v církvi, co bylo možné, měl jsem skupinu domácí, vedl jsem chvály, dělal jsem evangelizace a sbírky a chtěl jsem kázat, pak jsem dostal příležitost kázat a bylo to něco úžasného, ale nikdo mě neznal a věděl jsem, že Bůh mě formuje a věděl jsem, že Bůh ode mě vyžaduje jenom jednu jedinou věc a to je, abych byl věrný v malých věcech. A myslím si, že to je něco, za co trochu můžu vděčit i trochu rodičům, kteří, já jsem od malička hrál na housle a maminka mě k tomu vedla a ona mi pomohla. Když se mi nechtělo, tak byla přísná a řekla, to je jedno, jestli si ti chce nebo nechce, je čas, aby si něco dělal, je čas trénovat, je čas cvičit. A tohle je jedna z věcí, která mi pomohla, která do mého života dala takovou prostě houževnatost a vytrvalost. Já to na sobě nevidím, že já žiju sám ze sebou každý den, ale moje manželka mi to říká. Ty, když něco začneš a zakousneš se do toho, tak prostě je jistota, že to dokončíš. A já jsem nad tím přemýšlel, říkal jsem si, asi na tom něco bude. A tohle je jedna z věcí, která mi pomohla. A začal jsem sloužit potom v církvi, malá církev, a lidi odcházeli, všichni odcházeli, já jsem zůstával a vždycky jsem říkal, kapitán opouští loď poslední. To nebylo moc vyznání víry, ale
Ale věřím, že to pro Boha znamenalo hodně, protože Bůh viděl moji věrnost. A pak jsem se dostal tady a zbytek příběhu znáte. A co jsem chtěl říct, že i když máme těžkosti, i když prostě to vypadá, že jsme mimo pozornost všech, i když to vypadá, že nic nedokážeme, tak Bůh má pro nás připravené velké věci. Amen. A když procházíme těma těžkostma, tak máme jednu tendenci. Máme tendenci utéct. Utéct z těch věcí, protože přichází strach do našeho života. Ale Bůh, já chci dneska říct jednu důležitou věc, Bůh chce pomoct, ale Bůh nepomůže těm, kteří utíkají. Bůh pomůže těm, kteří zůstanou vytrvale stát a kteří očekávají na jeho pomoc. Jestliže pevně stojíš, jestliže jsi věrný a jestli důvěřuješ Boží pomoci a neutečeš z toho problému, neutečeš z té situace, Bůh má pro tebe pomoc. Bůh chce, aby si prošel skrz ty těžkosti. My se často modlíme, Bože, udělej pro mě zázrak. Bože, vytrhni mě z téhle situace. O Bože, odstraň tohle člověka, který mě trápí, prostě, který mi nedá pokoj a tak dále. Ale Bůh často chce, aby jsme prošli skrz, protože on chce pracovat skrze nás a on chce taky pracovat v nás. On chce měnit věci v našem životě. Takže Bůh má spoustu věcí pro nás, ale taky chce použít nás. A proto chce, aby jsme prošli skrze ty věci. Chce pracovat skrze nás. Takže já vás si povzbudit, aby jsme se nevyhýbali těm věcem, aby jsme nekličkovali životem. Nesnažili se vyhnout všem situacím, všem těžkým věcem, ale aby jsme důvěřovali Bohu. Aby jsme šli kupředu. Aby jsme stáli pevně. Aby jsme šli skrz ty věci. Protože jedině tak má Bůh pro nás připravený růst. Ale aby jsme to byli schopni, tak potřebujeme důvěřovat Bohu. A to je výzva pro každého z nás. Pojďme se podívat, jestli máte s sebou Bible, do Filipenským, do 4. kapitoly, 13. verš. Tenhle verš známe, mnoho z nás ho umí citovat z paměti. Boží slovo říká, všechno mohu v Kristu, který mě posiluje. Pojďme říct společně nahlas tuhle větu. Všechno mohu v Kristu, který mě posiluje. Věříš tomu, že můžeš všechno v Kristu, který tě posiluje? No, já nemám sílu, já to nezvládnu. Ano, ty ne, ale Bůh v tobě ano. Ty můžeš všechno, ne sám ze své síly, ale v Kristu, který tě posiluje. A jestli Bůh říká, že tohle zvládneš, jestli Bůh říká, že tímhle můžeš projít, tak můžeš. Všechno můžeš projít, všechno můžeš ustát v Kristu, který tě posiluje. Bůh je ten, který nám dává sílu a jestli on říká, že vytrváme, že můžeme projít, tak můžeme projít. Možná tě se zatím nevysvobodil. Možná jsi v situaci, která je pro tebe těžká a Bůh tě zatím nevysvobodil. Možná se modlíš a říká, o Bože, udělej zázrak, Bože, vytrhni mě z téhle situace, vysvoboď mě z tohohle tlaku, od tohohle člověka, z těchto okolností, v kterých jsem. A dokud Bůh neodpověděl, tak víš, co je pro tebe důležitý? Zůstaň, vytrvej, neutíkej. Ale zůstaň a vytrvej. Další zaslíbení. 1. Korinským, 10. kapitola, 13. verš. Bible říká, nezachvátilo vás jiné pokušení než lidské, ale věrný je Bůh, který vás nenechá pokoušet nad vaše možnosti, ale způsobí ze zkouškou také východisko, abyste ji mohli unést. Sláva Bohu. Bůh nám dal zaslíbení, že jakákoliv těžká situace, které budeš čelit, on říká, že je v tom s tebou a že má pro tebe východisko. On tady neřekl kdy, neřekl jak, ale řekl, že má pro tebe východisko. Takže Bůh ti dal schopnost nejenom vkročit do jakékoliv těžkosti, ale vyjít z ní skrze Ježíše Krista. Říkáš, já na to nemám. Nemáš na to, ale Bůh, který je v tobě, ten na to má. Když se ho budeš držet, možná říkáš, já se bojím. Vždycky, když čelíme těžké situaci, vždycky se bojíme. Ale to, že se bojíš, neznamená, že máš utéct. Boj se dál, ale zůstaň stát. To je přirozené, že se bojíme. Protože ty těžkosti tlačí na náš život. Ale nemáme zůstat v tom strachu. Potřebujeme odvahu, aby jsme z toho vyšli. Chci říct jednu důležitou věc. Jakmile začneme utíkat, před čímkoliv utíkáš, to začne mít nad tebou autoritu. Začne tě to honit. Začne to svazovat tvůj život.
a začne to vládnout nad tvým životem. Jakmile čemukoliv utíkáš, začne to mít autoritu nad tvým životem. Pojďme se podívat na Mojžíše. Jedna situace, mohli bychom vybrat spoustu situací, ale jedna situace z Exodu ze 14. kapitoly. A bylo to v době, kdy Mojžíš vede izraelský lid a teď se zastaví u toho moře a oni mají projít, neví, co je čeká. A faraon si to znovu rozmyslel, jako po, už nevím, po kolikáté, a poslal armádu, aby je prostě dostali zpátky. Takže oni stojí, před něma je moře, za něma je armáda rozuřených vojáků a teď co myslíte, že prožívají? Asi trošku těžká okolnost a mají strach a neví, co dělat. A strach velí jednu věc, uteč. Takhle přirozeně jednáme, když máme strach v našem životě, chceme utéct. Chceme utéct od všech zodpovědností. Chceme spát. Někdo to tak má. Já bych nejradši všechno zaspal. A chce spát, ale to nejde, protože se zbudíš. A chceš spát. No, já nechci. Já nechci, aby bylo už ráno. Já chci ještě, aby byla pořád noc. Abych nemusel brát zodpovědnost za to ráno, za to, co mě čeká. A v téhle situaci, pojďme si přečíst 13. a 14. verš. Lidi přicházeli k Mojžíši a ptali se, o Mojžíši, co budeme dělat? A Mojžíš lidu odpověděl, nebojte se, zůstaňte stát a dívejte se, jak vás dnes Hospodin zachrání. Jak dnes vidíte Egypťany, tak je už nikdy neuvidíte. Hospodin bude bojovat za vás a vy budete mlčet. On znal, jak oni umí mluvit, jak oni umí reptat, prostě na všechno si stěžovat, takže věděl, hned první návrh, který by byl, vzdejme se. Druhý návrh, který by byl, utečme. Jo? Žádný pozitivní řešení. Takže Mojžíš říkal, mlčte, ale říká, nebojte se. Zůstaňte stát. Stůj a nic nedělej. Neutíkej. Stůj, vytrvej. Bůh přijde se svojí pomocí. A pak vidíme, jak Bůh jedná skrze Mojžíše, použije ho, Mojžíš vezme hůl a rozdělí se moře. Chci tě povzbudit. Jestli bude potřeba, jestli zůstaneš skutečně stát v těžké situaci, v které jsi, jestli bude potřeba, Bůh pro tebe rozdělí i moře. Ale jestli utečeš, ztratíš tu možnost na jeho pomoc. Chytli jste to? Sláva Bohu. Takže nebojte se a stůjte, říká Mojžíš, Bůh bude bojovat za vás. A tady je klíč k tomu vysvobození, které Bůh má pro nás. Jestliže začneš utíkat od Boha, jestli začneš utíkat z té situace, to je to nejhorší, co můžeš udělat. Protože jestli utečeš, Bůh ti nemůže pomoct. To je to nejhorší, co můžeš udělat. Utéct. Když začneš cítit strach ve svém životě. Já nevím, jak to zvládnu. Jak zvládnu tuhle finanční situaci. Jak zvládnu tenhle tlak. Znova tenhle člověk prostě mě bude nadávat znova, prostě znova tohle. Já už to nechci. Jakmile tomu strachu dovolíš, aby tě vzal, aby si utekl z těchto věcí, ztrácíš tu Boží pomoc. Musíš zůstat stát a důvěřovat Bohu, že Bůh něco udělá skrze tebe. Ale zůstaň stát, neutíkej. To je to nejdůležitější. Pokud utečeš, Bůh tě za pár let stejně vrátí zpátky. Podíváme se na to v Božím slově. Mnohokrát to vidíme u různých Božích služebníků. Bůh tě vrátí zpátky na to stejné místo, a bude chtít, aby si znovu tou věcí prošel. Jestli utíkáš, ztratíš spoustu let svého života. Ztratíš Boží požehnání. A budeš se jenom točit dokola. Pokud utečeš, ztratíš roky života. Mojžíš utekl z Egypta. Víte, když on zabil toho Egypťana, tak on potom utekl z Egypta na poušť. Ale Bůh mu neřekl, aby utekl. To bylo jeho rozhodnutí. A víte, co Bůh udělal? 40 let na poušti ho učil, jak má brát zodpovědnost za svůj život a když má strach, aby neutíkal. Učil ho, aby stál za tím rozhodnutím, které udělá ve svém životě a aby si za ním stál. A za 40 let ho vrací zpátky do Egypta. Takže jestli utečeš před tím problémem, to není řešení, to není vysvobození. Bůh tě vrátí zpátky. Akorát, že ztratíš mnoho let. Izrael to dělal mnohokrát. Oni během 11 dnů měli vejít do zaslíbené zemi.
40 let chodili po poušti. Proč? Protože reptali, protože měli pořád nějaké problémy, pořád si stěžovali, oni nevzali zodpovědnost za svůj život. Pořád se na něco vymlouvali. Přišli o 40 let svého života. Bůh se o ně staral, ale hrozná nuda. Jedli pořád stejný chleba každý den. Chodili dokola. Za rok se objevili na stejném místě. Jo, tady už jsme byli. Kam jdeme teď? No, jdeme tam. A tam už jsme taky byli. Pořád chodili do kolečka. To nebylo velký území, po kterým oni chodili. Protože za 11 dní ho mohli přejít. Měli jedny šaty. Je zázrak, že se Boží slovo říká, že nezvečeli, že prostě se neopotřebovali. Jedny boty, které se jim neprošoupaly. Dovedeš si představit, že by si 40 let chodil v jedných hadrech, v jedných botech. Bůh má mnohem víc pro tebe. Takže jestli utečeš, mineš Boží požehnání, které Bůh pro tebe má. A ztratíš spoustu let svého života. Takže strach tě nutí, aby si utíkal od těch těžkostí a od těch situací. Ale Bůh pro tebe nebude nic moc udělat. Pokud utečeš, on pro tebe nebude nic moc udělat. Takže Bůh jedná skrze víru. Bůh jedná skrze víru. A víra stojí. Víra stojí pevně. Víra důvěřuje. Víra je ochotná jít skrz problémy. Víra neutíká. Víra je tvoje zodpovědnost. To je tvoje zodpovědnost zůstat stát a čekat, že Bůh pošle pomoc. Amen. A to je něco, co se potřebujeme naučit. Že Bůh má pro nás záchranu. A dnes chci mluvit o třech takových hlavních věcech, skrze které utíkáme v našem životě, skrze které se snažíme zbavit té zodpovědnosti. Jsou to vymluvy, obviňování nebo sebelítost, to je druhá věc. A třetí věc je oddalování. Pojďme se podívat na ty vymluvy. Vymluvy jsou hrozná věc. Tvoje vymluvy tě zničí. Jestliže budeš neustále na něco vymlouvat, to zničí tvůj život. Vymluvy tě drží ve strachu, protože si omlouváš pořád to, co bys měl udělat, že to proč to nemůžeš udělat. Drží tě to v tom strachu. Omlouváš se. Když se vymlouváš, tak se schováváš za něco, co ti pomůže znovu nevzít zodpovědnost. Rozumíte tomu? Když se prostě vymlouváme, protože já nejdu ven, Bible si z toho dělá legraci, jo? Že někdo prostě říká, já nejdu ven, protože tam prší, jo? Já nejdu ven, protože je tam lev, já nejdu ven, protože tohle, protože tamto. Vždycky si najdeme nějakou výmluvu, aby jsme nevzali zodpovědnost za to, co máme udělat. Běž ven a udělej, co máš udělat. A pokud se vymlouváme, zůstáváme v tom strachu a živíme ho. Mnoho věřících dnes utíká od mnoho věcí. Lidé v tomhle světě utíkají od zodpovědnosti. Někdo se vyspí s mladou holkou a ona za ním přijde a řekne, hele, máme spolu dítě. Řekne, no ale to já... Co já s tím, jako jo? On se chce zbavit zodpovědnosti. On řekne, tak běž na potrat. Radši zabijem to dítě. Já jsem si chtěl jenom užít. Proč bych se měl teď starat o nějaké dítě? Já jsem to nečekal, já jsem to neočekával. My nechceme vzít zodpovědnost za naše činy. Někdy to je spíš pro bratry. Jezdíme rychle. Komu z vás se líbí rychlá jízda? Mně se to líbí. Ale když mě zastaví policajti a chcou, abych zaplatil, už moc nechci jako brát zodpovědnost. Už jsem v tom lepší, už se přiznám. Stejně co, jako oni to vidí, že jo, na tom radaru. Ale nedělám to často, jo, musím to říct. Jo. Ale to jsou takové maličkosti. My chceme, když vidíme, že někdo něco dělá špatně, tak my si říkáme, ať je ten člověk potrestaný. Ten by měl být spravedlivě potrestaný. No, ale když se pak díváme na svůj život a někdo ukáže něco, co jsme udělali špatně, jsme zalhali, nebo jsme se prostě vyhli něčemu, jo? Nebo jsme to nějak okecali a ne, prostě
nedostáli jsme ty zodpovědnosti, ve které jsme byli, tak se omlouváme a vymlouváme prostě, jo. Prostě, no, když se to týká nás, tak jo, chceme prostě to udělat jinak. To je, proč lidé dneska berou drogy. Nejsou schopni vzít zodpovědnost za svůj život. To je útěk od zodpovědnosti. Je to prostě útěk z reality života. A mohli bychom mluvit další a další věci. Manželé dneska, kteří žijou prostě v odloučení, tak říkají, láska se vytratila. No, to znamená, že nemá cenu, aby jsme byli spolu. Ale manželství nestojí na lásce. Manželství stojí na věrnosti. Jestli jsi slíbil tomu druhému, že s ním budeš až do smrti, je to až do smrti. A láska se může vrátit. Základ manželství není láska. Vem zodpovědnost za to, co jsi slíbil. Bůh chce, aby jsme zůstali stát, aby jsme neutíkali a brali zodpovědnost za svůj život. Za to, za ty rozhodnutí, které jsme udělali. Že neutíkej od zodpovědnosti. Bůh chce jednat ve tvém životě, chce jednat s tebou a chce tě provést skrz. Jestli utečeš, za několik let se vrátíš zpátky a budeš čelit té stejné věci. Neutíkej dnes, že mineš Boží požehnání, které Bůh pro tebe má. A víte, všichni se ptáme proč. Všichni bychom nejradši věděli, jak to bude. Co Bůh udělá. Chceme vědět, jak. Chceme vědět to řešení předem. Bože, ukaž mi, jak to uděláš. My to chceme vědět předem. Ale Bůh nám to často neřekne předem. A všichni máme otázky, proč? Já se můžu ptát, Bože, proč, když jsme se modlili za zdraví dítě, proč se nám narodilo nemocný? Máme 3 zdraví, modlili jsme se za něj, udělali jsme všechno, co jsme mohli. Proč? Možná se ptáš, proč jsem přišel o práci? Proč mám tyhle problémy v manželství? Proč už se nemáme rádi? Proč? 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 Víš co, my můžeme mít tyhle otázky, nemusíme mít na ně odpověď. Ale ať ti to, že nemáš odpověď, nezabrání v tom, aby si šel dál. Aby si pokračoval dál v tom, že budeš důvěřovat Bohu. Amen. Nedovol, aby ti otázky, nezodpovězené otázky, aby tě zastavili, aby ti dovolili utíkat od zodpovědnosti ve tvém životě. To, že nemáme odpovědi, to je normální, to je běžný. A Bůh ti dá odpověď na některé věci, na některé možná ne. Ale jestli nemáš odpověď, Bůh říká, neboj se, budu s tebou. Já ti pomůžu. A někdy je to tak, že si myslíme, Bože, já pro tebe udělám cokoliv, ale tuhle věc ne. My to vzdorujeme Bohu. A je to takový ten náboženský postoj, který máme před Bohem. Bože, já jsem ochotný, já ti dávám celý život. Celý, 100%, úplně všechno. Ale tohle ne. Tohle, kdybych nemusel, to by bylo dobrý. A Bůh říká, přesně tohle chci, abys udělal. Přesně skrz tohle chci, aby si prošel. Pokud neutečeme od té zodpovědnosti, Bůh má pro nás dobrý plán. Je to něco nádherného. Budeš překvapený, jak tě Bůh použije. Budeš překvapený, jaké zázraky bude dělat skrze tebe. Vidíme to v Biblii v mnoha případech. Já vezmu jenom některé. Víte, že Sára se snažila vyřešit svůj problém svým vlastním způsobem. Ona nemohla mít děti, tak dostala nápad. Tenhle můj problém vyřeší moje služebnice Hagar. Takže Abrahame, můj manžel, vyspí se s ní a ona nám dá dítě. Abraham se s ní vyspal, měli dítě, ale bylo to dítě Hagar. A Sára ji prostě nesnášela a pořád ji prostě, jo, tak dlouho štípala do ní, až ji vyštípala. A ona odešla, Hagar odešla, neustála to. Ale pak Bůh Hagar znovu mluví a říká, vrať se zpátky, pokoř své srdce a vrať se zpátky. Vidíš to, Bůh tě vždycky vrátí zpátky. Eliáš, když ho chtěla Jezábel zabít, utíkal. Jedna ženská honí chlapa. Byl unavený, prostě ta vidina toho, že ho zabije, prostě utíkal. A sedí pod stromem, na konferenci jsme to viděli, že jo, Karel Gustav, sedí pod stromem a Bože, ve mně odsaď, zabij mě, skončí můj život. Co to je za postoj? A my se smějeme, ale často my jsme v takových situacích. Bože, prostě bude lepší, radši si mě vezmi odsaď.
ať už prostě mám pokoj od těch problémů, od těch starostí. Ale víte, co mu říkal Bůh? Vrať se zpátky. Jonáš, Bůh ho povolal, aby kázal v Ninive. Nejhorší město, nejhorší lidé, prostě kteří byli tak vzdáleni od Boha, dělali takové hříchy. A Bůh mu říká, běž tam, já miluju to město, kažím pokání. Co udělal Jonáš? Koupil si lístek, ale na jinou stranu. Jel přesně úplně naopak. A ten příběh znáte. Nakonec Bůh ho vrátil zpátky. Bůh tě vždycky vrátí zpátky. Akorát přijdeš o spoustu let svého života. Ale budeš čelit té stejné věci znovu. Takže já tě chci povzbudit, zůstaň stát a vytrvej, protože Boží pomoc je tady připravena pro tebe. Potřebujeme změnit svůj postoj. Musíme zůstat stát. Nesmíme utíkat od těch věcí. Že neutíkej. Neutíkej z práce, neutíkej z té zodpovědnosti, kterou máš. Jestli Bůh řekl, že máš být v nějaké církvi, neutíkej z té církve. Neutíkej z těch zodpovědností. Neutíkej ze vztahu, do kterých tě Bůh dal. Neutíkej. A někdy je to, dokud ti Bůh neřekne jdi, tak zůstaň. Dokud Bůh neřekne jdi, zůstaň. Zůstaň na tom místě, buď věrný v malých věcech. A jestli to jsou těžké situace, zůstaň stát a vytrvej, protože Boží pomoc je připravena pro tebe. Sláva Bohu. Pojďme dát potles Ježíši. Někdy je to tak, že nás trápí nějaký člověk, nevím, jestli se vám to stalo, a už ho máme plný zuby, nemůžeme s ním vystát. Chci ti říct jednu věc. On tě nebude trápit na věky. Není to na věky. S některýma lidma je to těžký. Se mnou je to někdy těžký. A s některýma je to horší než se mnou. Ne, to je blbě řečený. Ale já věřím tomu, že Bůh má milost přivést toho člověka k pokání. A jestli on není ochotný učinit pokání, tak Bůh prostě, on s ním bude jednat. Mu se nebude dařit to dílo, který dělá. A nakonec pozdvihne tebe, nakonec to nějakým způsobem vyřeší, možná ho odstraní z tvého života. A nějakým způsobem on bude jednat. Bůh je ten, který jedná s těmi lidmi. Jeho dílo nebude prosperovat. Ale chci ti říct, zůstaň stát, buď trpělivý. Buď trpělivý, dokud tě Bůh nepozdvihne. Nesnaž se jednat za Boha, nesnaž se změnit toho člověka. Bůh je náš advokát, Boží slovo to říká, že on stojí za námi. A Bůh taky chce něco udělat v nás. Proto nás někdy nechá v těch situacích. Víte, někteří křesťani mají problém. Oni, když jsou sami, tak je všechno v pohodě. Život je nádherný, krásný. Ale jakmile s někým mají o něčem jednat, jakmile se dostanou do vztahu s někým jiným, tak už je problém. Všichni mu vadí, všechno mu vadí. Pak je problém s tvým životem. Není něco v pořádku s tebou, jestli ti lidi jenom lezou na nervy. A někdy to není lehký s lidma, určitě. Ale Bůh říká, že máme vytrvat, že nemáme utíkat. Někdy máš pocit, že tě Bůh obklopil těma nejhoršíma lidma na světě. A že prostě procházíš těma největšíma těžkostma. Jenom přečtu Efeským, 6. kapitola, 13. verš. A znovu ho známe. Proto si vezměte celou Boží zbroj, abyste mohli odolat ve zlý den, všechno vykonat a zůstat stát. Chci tě povzbudit. Zůstaň stát. Neutíkej. Pokud někdo udělá něco zlého, voláme po trestu. Ale neutíkej. Nech Bohu, ať na něm, protože jeho je soud. Takže teď jsme mluvili o těch výmluvách. A další věc, skrze kterou se snažíme utéct, je sebeobvinování nebo sebelítost. A je to, kdy my se díváme na svůj život, stojíme před nějakou výzvou ve svém životě a říkáme, o Bože, kdybych byl vychovaný v lepší rodině, o kdybych měl lepší dětství, o kdybych nebyl tak tlustý, kdybych nebyl tak vysoký, kdybych nebyl tak prostě takový a makový. Kdyby se mnou prostě můj partner zacházel lépe, kdybych prostě měl lepší práci, kdybych měl lepší vzdělání a je to prostě kdyby. A litujeme sami sebe, díváme se na sebe jako oběť. Ale
Nic z těch věcí není důvod, aby se zlitoval. Protože je tady jedna dobrá zpráva, to je to, že Bůh má dostatek moci, aby tě uzdravil a aby tě vysvobodil. A Bůh tě může pozdvihnout, tak jak nikoho jiného. To je jedno, jaký máš IQ. Pro Boha to je jedno. Bůh tě může použít mocnějším způsobem než mě. Je jedno, jaký máš vzdělání. Bůh tě může použít jako nikoho jiného na tomhle světě. Bůh není přijímač osob. Takže nelituj sám sebe. To je to, co jsem říkal, co dělali Izraeliti. Místo 11 dní to trvalo 40 let, protože si pořád stěžovali. Ptali se proč, proč tohle a proč tamhle a proč nemáme vodu a proč nemáme tohle a proč každý den prostě musíme mít manu a Mojžíši a ty z nás do toho dostal. Takže obvinovali Mojžíše a obvinovali Boha. A možná to není tvoje vina. Já rozumím tomu, že někdy jsme skutečně ve špatné situaci. Možná prostě rodiče se k tobě nechovali správně a možná ta situace, možná ta minulost, ve které jsi byl, tak skutečně byla špatná. Já to nezastírám, může to být. Ale to neznamená, že by to mělo být naší výmluvou. To neznamená to, že je to tvoje vina. Ale tvoje zodpovědnost je, jak se k tomu postavíš. Tvoje zodpovědnost je, jak budeš reagovat na ty věci, které se staly ve tvém životě. Jestli se budeš dál litovat, jestli budeš utíkat do té zodpovědnosti, budeš se vymlouvat, budeš plný hněvu nebo sebelitosti, tak zůstáváš v tom otroctví. Je to tak, že když zůstáváme v těch výmluvách, když se obvinujeme, tak vlastně zůstáváme v tom otroctví, zůstáváme v tom, od čeho utíkáme. Zůstáváme pod autoritou těch věcí, které jsou těžké v našem životě. A my z toho potřebujeme se dostat ven. Že výmluvy to je něco, co... Ještě se vrátíme k těm výmluvám. Výmluvy je něco, co ti pomáhá utéct od zodpovědnosti. Tomu se potřebujeme vrátit. Vezmu jenom nějaký jednoduchý příklad. Chodíš pozdě, někam chodíš pozdě. Do práce třeba. Nebo do církve. To se neděje tady, to je jiných církví, ale třeba, jo. A řekni, jako no a co? Jo, no a co? Jako, jo, tady nikdo tě nehlídá, jako jo, ale to nejde, ale možná ty bys si chtěl chodit včas. Jo. A my si každou neděli si můžeš najít nějakou výmluvu. Tohle se stalo a děcka a manželka a tohle a auto. Vždycky se může něco najít. Ale proč teda nevzít zodpovědnost? Celou tu dobu, co se vymlouváš, zůstáváš otrokem. Otrokem těch výmluv. Otrokem toho strachu nebo pýchy, nebo co ti brání vlastně přijít včas. A pak přijde šéf a vyřeší to za tebe. A řekne, jestli přijdete ještě jednou pozdě do práce, už sem nemusíte chodit. A najednou to není problém. Najednou si tam o 10 minut dřív. To je zajímavý. Že najednou něco nás donutí, aby jsme vzali zodpovědnost za svoje jednání a aby jsme jednali správně, aby jsme jednali tak, jak víme, že máme jednat. Že pokud se stále vymlouváme, zůstáváme v otroctví, zůstáváme ve svázanosti. Ztrácíme totiž tu možnost, tu cestu, jak z toho vyjít ven. Ta výmluva ti jenom pomáhá zůstat v tom. Zůstat v těch věcech, které víš, že nejsou správné. Zůstat v těch okolnostech. Výmluvy ti dávají právo lhát. Ty lžeš, když se vymlouváš, tak lžeš vlastně sám sobě. Já jsem nemohl, protože. Ale to je lež. Ty jsi jenom našel výmluvu, aby ses mohl vyhnout zodpovědnosti ve svém životě. A dokud budeš utíkat od té zodpovědnosti, dokud se budeš vyhýbat těm věcem, skrze výmluvy, skrze obviňování druhých lidí a tak dále, nebudeš vysvobozen. Budeš lhát sám sobě. Zotročovat sám sebe. Teď je tady takový ticho. Je to taková pomoc, kdy ty si pomáháš ve zlém, pomáháš sám sobě, aby si neustále utíkal od té věci. Aby si neřekl, tak já už toho mám dost. Já prostě tohle nebudu dělat. Já budu chodit včas. A teď to je maličkost. Ale jsou věci, které jsou důležitější v našem životě. Možná musíme odpustit někomu. Možná nás Bůh žádá, aby jsme vstoupili do něčeho, aby jsme udělali nějaký krok, aby jsme vzali zodpovědnost za něco.
někdy mi to připadá takový legračně. Bůh se musí smát. My se někdy prostě modlíme a říkáme, o Bože, vysvoboď mě. Víte, někdy jsou problémy v manželství a tak a slyším jednoho a pak slyším druhýho a když mluví jeden, tak to vypadá, jak ten druhý je prostě hrozný a slyšíte to druhýho a tak dále, jo, a teď to slyšíte a prostě já vím, jak to vypadá prostě doma. Oni se modlí, o Bože, vysvoboď mě. O, vidíš, jak mi trápí tenhle ten můj prostě partner, o, podívej se, prostě jak je hrozný. On prostě potřebuje vysvobodit. Bože, vysvoboď ho. Bože, udělej něco. Bože, pomož mu. Jo, tak to zaobalíme trochu, aby to nevypadalo moc ošklivě, tak se modlíme takhle. A Bože, vysvoboď ho, pomož mu. A pak Bůh nám mluví a my to nechceme slyšet, protože Bůh říká, ale on nemá problém. A kdo teda? No. Kdo teda má ten problém? No. Takže počátek toho vysvobození, počátek našeho vysvobození je, že si uvědomíš, že problém je v tobě. To je počátek vysvobození. Ať už se to týká jakýkoliv situace, ať už se to týká jakýchkoliv vztahů, potřebuješ vzít zodpovědnost za svoje jednání. A jakmile si uvědomíš, že problém je v tobě a vezmeš zodpovědnost, je to počátek vysvobození. Jakmile začneš utíkat od toho problému, jakmile si začneš vymlouvat, ale to je proto, že tohle a tamto a tohle a tohle, zůstáváš svázaný, zůstáváš pod autoritou toho problému. Jakmile se začneš litovat, o Bože, víš, a to je proto, že tamhle, kdyby moji rodiče, a kdyby tohle, a kdyby můj partner, a kdyby šéf práci, a kdyby, tak a znovu se vymlouváme. A tím vlastně utíkáme od řešení toho problému. Takže vem zodpovědnost. Pokud se rozhodneš chytnout se Boha, pokud řekneš, Bože, já se tě budu držet, dokud ty neřekneš, já neuteču, já se nebudu vymlouvat, já nebudu litovat sám sebe, Bože, já udělám, co je potřeba. Jestli budeš mít tenhle postoj, Boží pomoc přijde, dřív nebo později. Zůstaň stát. A Hospodinovo vítězství přijde. Amen. Zůstaň stát, vem zodpovědnost a Boží vítězství přijde. Poslední způsob, jak utíkáme od věcí, je, že oddalujeme věci. Znáte to. My víme, co bychom měli udělat. My víme, že bychom měli něco naplánovat, my víme, co bychom měli změnit. Víme to, co máme udělat, ale my říkáme, ano, já to udělám, ale příště. Ano, já to udělám zítra. Ano, já to udělám za měsíc. Víme, co Bůh po nás chce, ale my to oddalujeme. Proč? Protože si myslíme, že teď je to pro nás těžký. Ano, Bože, až to bude jednodušší, tak udělám tu změnu. Tak udělám to rozhodnutí. O, ano, Bože, ten člověk mě naštval a já se cítím tak špatně, já mu odpustím až zítra, až to bude jednodušší. A, ano, Bože, já vím, že bych měl začít dávat desátky, ale až po další výplatě. A v tomhle my jsme mistři, my to oddalujeme. Furt to někam oddalujeme. Ano, udělám to, ale až to bude pro mě jednodušší, až mi to nebude tolik stát. A, ať se to týká čehokoliv. Zítra se omluvím, zítra začnu, zítra řeknu sousedovi evangelium. Zítra, Bože. Zítra se budu cítit lépe. Zítra. Možná zítra. Zítra už se nebudu bát. Budeš se vždycky bát. Možná zítra se budeš bát víc než dneska. Takže říkáš, Bože, dnes ne. Dovol mi, Bože, abych dneska měl ještě jednu takovou party. Já bych chtěl udělat takovou party sám se sebou. Party sebelitosti. O já chudáček. O Bože, tihle se mnou nakládali takhle špatně. O, tohle se mi děje. Teď vezmeš všechny ty výmluvy, které jenom prostě si můžeš představit, všechny ty okolnosti, které jsou a všechny, co by všichni ostatní měli udělat a neudělali, jo, a jak by ti mohli pomoct. O, a máš takovou párty sebelitosti. Bože, ještě dneska, dovol mi ještě jednou se litovat, prosím. A zítra udělám to rozhodnutí. Ne, udělej to dnes. Udělej dneska to rozhodnutí, které Bůh má pro tebe. Ty nejsi žádný chudáček. Stůj a uvidíš Hospodinovo vítězství.
On má pro tebe vítězství. Takže rozhodni se dneska. Dneska je den záchrany. Vem zodpovědnost do svých rukou. Je to jednoduché. Prostě neutíkej od těžkosti. Útěk není řešení. Bůh tě vrátí stejně zpátky. Útěk není řešení. Řešení je zůstaň stát a důvěřuj Bohu. Amen. Vezmi zodpovědnost dnes za svůj život. Možná se potřebuješ vypořádat s hněvem. Možná tvoje emoce jsou nahoru a dolů a proto děláš rozhodnutí takhle a takhle. Možná je to tak, že nedokážeš prostě stát za svým rozhodnutím, které uděláš. Možná se nedokážeš nikomu omluvit. Možná nedokážeš chodit včas. Já nevím, co je tvůj problém. Možná jsou to malé věci, možná jsou to větší věci, ale chci tě povzbudit. Nevymlouvej se. Rozhodni se. Bože, já se tě dneska chytnu. Já se tě dnes znovu budu držet. Rozhodni se. Já vezmu zodpovědnost za svůj život. Já vezmu zodpovědnost za své činy. Já nebudu utíkat. Já se nebudu vymlouvat. Já nebudu litovat. Já nebudu obviňovat druhé. Já se nebudu vyhýbat tomu řešení. Já to nebudu oddalovat. Já to udělám dnes. Protože věřím, že dnes je den spasení. Dnes vezmu zodpovědnost za svůj život. Udělej to rozhodnutí dnes. Přestaň se vymlouvat. Bůh má pro tebe vysvobození. Ale tak dlouho, jak budeš utíkat, tak dlouho budeš pod jhem těch problémů, pod jhem těch věcí na svém životě. Jediný řešení, jediná cesta vysvobození je zůstat stát a očekávat na Boží pomoc. A Bůh tě chce provést, Bůh ti chce pomoct. Vem zodpovědnost za svůj život a udělej to dnes. Možná tady dneska někdo sedí, možná někdo nás poslouchá přes internet. A ty jsi slyšel o Bohu. Ty víš, že Bůh tě miluje. Ty víš, že poslal Ježíše Krista na tuhle zemi, aby zemřel na kříži, aby dokázal tu lásku k tobě, aby ti mohl odpustit tvoje hříchy. A ty víš, že jedinou věc, kterou potřebuješ udělat, je otevřít mu svoje srdce a nechat ho vstoupit do tvýho života. A ty se tolik vymlouváš. Už tak dlouho se vymlouváš. Tak dlouho říkáš, že to není pro tebe možný. Tak dlouho máš spoustu různých otázek a říkáš, až mi odpovíte na tohle, na tohle, na tohle, potom možná uvěřím. A možná to jenom oddaluješ. Možná jenom říkáš, no já ještě nejsem tak úplně připravený. Já ti chci říct, udělej rozhodnutí dnes. Nevyhýbej se tomu. Neomlouvej se, nevymlouvej se. Buď dneska smělý. Přihlas se dneska k Ježíši. Rozhodni se, že dnes vstoupíš do vztahu s ním. Jestli je tady někdo, kdokoliv. Já chci, aby si udělal tohle rozhodnutí. Aby si udělal před všema lidma. Možná už dlouho to bylo ve tvém životě, takže si říkal, že prostě si byl pod otroctvím ostatních lidí, že jsi říkal, o, co si o mně pomyslí. Dej tohle stranou, odhoď to. To je jedno, co si ostatní lidi o tobě pomyslí. Důležitý je, že ty víš, že děláš správný rozhodnutí. A jestli potřebuješ udělat tohle rozhodnutí, buď dneska smělý. Vydej svůj život Kristu. Přiznej se, že ho potřebuješ. Přiznej se k Bohu. Vyznej svoje hříchy a odevzdej mu svůj život. A pojďme to udělat hned teď. Jestli jsi tady, udělej to. A já tě zvu, aby se zmodlil tuhle modlitbu, aby si v tom byl smělý. Aby si to rozhodnutí udělal dnes. A možná sedíš někde doma za počítačem a možná ses nikdy nepřiznal ke Kristu. A možná pořád čekáš, aby si udělal tohle rozhodnutí. Možná si žil nějakou dobu s Bohem a pak si odešel a Bůh tě dnes vrací zpátky. A před tím těžkým rozhodnutím, kterým si stál, ty si utekl. Ale dnes tě Bůh vrací zpátky a říká, stůj, chytni se mě a já mám pro tebe vysvobození, já mám pro tebe řešení. A já tě zvu, aby si udělal tenhle krok, aby si vydal svůj život Kristu. Pojďme se modlit společně. Nebeský Otče, já k tobě přicházím. Já beru zodpovědnost za svůj život. Bože, já vím, že mě miluješ. Vím, že jsi poslal Ježíše Krista na tuhle zem, aby zemřel za moje hříchy. Pane, já přicházím jako hříšník. Odpusť mi moje hříchy. Ježíši, já přijímám tvoje odpuštění. Já tě zvu do svého života. Staň se mým pánem a spasitelem. Já se rozhoduji, že tě budu následovat.
Já odmítám výmluvy v svém životě. Já beru zodpovědnost za svůj život. Bože, já dávám svůj život tobě. Já otvírám své srdce tobě. Bože, jednej v mém životě. Bože, pomož mi, abych stál pevně, abych neutíkal od zodpovědnosti ve svém životě. A já očekávám na tvoje vítězství. Já očekávám na tvoje vysvobození. Ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen. Pojďme se postavit a pojďme se společně modlit. Pane, my ti děkujeme za tvoji milost. My ti děkujeme za život, který jsi nám dal, pane. My ti děkujeme za naše rodiny, děkujeme ti za práci, děkujeme ti za každou situaci v životě, pane. My věříme, že všechno v našem životě máš pod kontrolou. My ti děkujeme, Bože. Ty říkáš, že máme vzít na sebe zbroj a že máme v ten zlý den, v den, kdy máme těžkosti, že nemáme utíkat, ale že máme zůstat stát. Bože, já se modlím za každého z nás, pomož nám, aby jsme zůstali stát. Já se modlím za ty, pane, kteří utíkají skrze výmluvy, skrze sebelítost, skrze obviňování druhých lidí, skrze oddalování udělat rozhodnutí ve svém životě. Pane, dej milost, aby zůstali stát, dej milost, aby vzali zodpovědnost za svůj život. O, pane, my se modlíme, pomož každému jednomu z nás, aby jsme mohli projít skrz. A my ti děkujeme za to, že můžeme projít skrz. Ty jsi řekl, že všechno můžeme skrze Krista, který nás posiluje. Ty jsi řekl, že ze zkouškou pošleš taky východisko, pane. My ti děkujeme za východisko z té situace, v které jsme, pane. A my ti děkujeme, že ty máš pro nás vítězství. A my se rozhodujeme vzít zodpovědnost. My se rozhodujeme stát. My se rozhodujeme, že nebudeme utíkat, pane. A my se rozhodujeme, že budeme stát a očekávat na tvoje řešení, očekávat tvoje vítězství. A my se modlíme, pane, použij nás, jako jsi použil Mojžíše. My víme, že můžeš, pokud to bude potřeba, rozdělit i moře před námi. O, pane, my ti děkujeme, že ty jsi velký a všemohoucí Bůh. A děkujeme ti, že vysvobození přichází, ne když utíkáme, ale když stojíme a držíme se tebe. Já se modlím za každého jednoho z nás, pane. Pomož nám. Kdykoliv budeme stát před jakoukoliv těžkou situací a zodpovědností, aby jsme neutíkali, aby jsme zůstali stát pevně, pane. Ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen. Sláva Bohu.